Já když jdu na Instagram a dám si hledat, tak mi tam prostě vypadnou nějaký jako modelky polonahý, jo, jako já to musím vypnout, prostě to ne, to je prostě ne. Není lepší tím pádem TikTok za takovýmto účelem, jako dosahy jsou dosahy. Jako rakovinotvorná platforma. No jako já chápu, že to funguje na přitažení nějaké té pozornosti a jako asi, jestliže chceme té mladé generaci skutečně jako že vymlet mozek, tak je to podle mě perfektní platforma. Vůbec tam nechodím, je to prostě brain cell damage, ale jako mladí na tom jedou, funguje to, ten dopamin to asi jako dává. Já jediný, co chci, aby fungovalo jako ten funnel a přivedlo mi to možná nějaký lidi sem, ale jako oni už z toho TikToku přijdou tak jako retardovaní a vymletí, že nevím, co tady s nima budu dělat, jo. To není platforma pro dlouhý formát. A hele, youtubeři říkají, nebo ti, co tomu rozumí, obecně jako ti lidi, co se v tom pohybujou, vám řeknou pořád, YouTube je královská platforma. Pokud ovládáte YouTube, tak jste to vyhráli. Všechno ostatní je distraction, jo, jasně. Instagram nějak funguje i pro nějaký business, pro mě rozhodně ne, na to úplně taky se. Vojta mi mockrát říkal, že by se na to měl trochu zaměřit. Já jsem to jednu chvilku zkoušel, pak jsem se na to zase vysel, protože mě to jako nebaví. Já když jdu na Instagram a dám si hledat, tak mi tam prostě vypadnou nějaký jako modelky polonahý, jo, jako já to musím vypnout, prostě to ne, to je prostě ne. A TikTok to jsem úplně odinstaloval z telefonu, jo. Asi to jako nějak funguje jako ty funnely, ale jako ne. Pro mě nejlíp funguje to, co mě baví. Mě samotného baví sledovat na YouTube videa, baví mě tam dávat, jsem schopen tam dát dlouhý formát, 2,5 hodiny stream. I na tom streamu teďka je 1600 lidí a ze záznamu nevím, kolik lidí to dokouká až do konce, ale poslouchali to lidi třeba v autě nebo tak, takže vás zdravím všechny za volant. To vidí třeba 20 000 lidí a já jsem s tím tak spokojený, jo. A píšu na Twitter, jsem tam někoho jsem tam ne, já jsem tam si tam prostě něco jako to a to mě baví, baví mě to číst, baví mě to konzumovat, baví mě to tvořit vlastně ten obsah, jsem tam se snažím být vtipnej a jsem tam někomu něco okomentuju a to jsou prostě věci, které si dělám sám a které mě baví a kde jsem jako totálně autentický. Kdyby bylo jako jenom na mě a nedávalo by to smysl z pohledu nějakého marketingu, tak to vůbec nedělám, jo, jakože já vlastně nechci dělat reelsy, ale protože to jako nějak jede a funguje to, tak to dělám, aby teda nezůstal úplně stát bokem, protože taková je doba, ale že by mě to nějak úplně extra těšilo, jo, prostě jako ono to totiž funguje, ty reelsy, jo, ono to nějakou pozornost jako od těch lidí natáhne, takže z toho můžou být nějací noví odběratelé, kteří nakonec jako najdou tu pravdu tady, jo, takže vlastně asi dobrý.